Říkala, ale ten ujede, pane bože, musíme si dát tu popelku na prdele, musíme hrát. Pohážu, mám to flash. Dobrý, taky nepochcela. Kapitán Zuzana. Hele, hrajeme pohádku, koukáš všechno. Co je? Já nevím. Už tam jsou ty děti. Co je? Já nevím, co je. To nebyl ty vole. Měla 2 brka jenom. Hele, dej to, ale Zuzano, nenatáčet mě v tuhle dobu. Máme, ježišmarja, pane, Co to děláte, vole? dej to, oponu! Takový španesný krásu. Takový španesný Oponu, krásu. hrajeme pohádku, což taky tak nenatáčet, učit matiku. Vidíš, už. Když to mám oči do... Ty krávo, to mám oči. Dej mi do prdele. Feťák. Hele. Mám oči? To taky mám oči. Jaký mám oči? Paní učitel, jaké oči? Paní učitel, Jaký mám oči? Dobrý. Jo. Dobrý, máte oči. Jaké oči? Máš dobrý oči. Dá to postřed. Ona má halušky. No. okej, já jsem ti řekla od doktorky. Ježišmarja, to co tady kecám, jak se to jmenuje. Ona nenatáčí, já to byla slychat. Jo. Pod učitelky. Pod učitelky, to jsme Jí hrabe. pod učitelky. No, to jsem chtěla říct. Jo, učitelka ti řekla, aby si to zavěsila, ty oponu takhle udělala, jo. Protože už tam bude vypravit, ty děti už čekají, jo. A jak si to myslíš, to nezavěsíš, to jsi tam debilní, nebo co ty vole. Já ti něco řeknu, ty než ty vole, tak já už pak nevím, no. Ty vole, co jí? On má vypadáší halušky. Jo. Má halušky na sebe. Já jsem padala. Ona je na piku, nebo něco takového, ona nějaká specifická. Ona má sladká. A to sklidí. Já se nemusela se najíst, to Alo. je neplný. Ona co jí, ona je To nějaká. vážně, vůbec, absolutně nechci si slechnout. Vždycky něco chci říct. Jo. No. Dali si ten blbý židla. Takže, vůbec si nepřinesou ty židla. To zkusím za nás, se sklidní, jo? Proto no. Jo. Ona tě Zuzana. nenatáčí, ona na tebe jenom Je smasaná, smasané. slyští jako. Smasaná. Slyští jako. Blbá, úplně postižený jste. Já ne, normálně. Řekla bych. Ale já zase už musím jít domů. Ne, teprve půl stresí. Teda bude teprve. Ještě není ani sportní, tak je tak čtvrt. Are you ready? No ty vole, z angličtiny to určitě máme. Čtvrtletní práci. Budu jí psát taky? Jo, co? No, určitě. Špěkný oči. Ha. Ježiši. Je strašná zima. Čum na ní, dělá. No, je ti zima, je vám zima. Mě je hrozná zima, úplně mě bolí oči. Pojď se na ní kouknout. Ty vole, ať nežve, Zuzano. Beáto. Ať nežve. Nenatáčej.